Tak já vás vítám u novýho vlogu. A ten začíná popelnicama. A krásným jezerem Most, kam jsme teď dorazili a jdeme se projít. Uděláme si takový hezký odpoledne sobotní a dáme si nějakou kávičku, nějakou dobrůdku. A uděláme si hezký den. Pojďte, ty jsou kocinky. No, nazdar, mostecký kocinky. Vy můžete být rád, že to ještě jste, že si vás tady nějaký místní spoluobčan neurval na oběd. No nazdar, ahoj. No ahoj, ty jste krásný, ale to je páreček, veď, pohledání tady. Ježiš, vy jste, pozor, jste krásný. Karamelové kafíčko. Jahody jsme snědli a birýlek a je teda absolutně, ale absolutně nádherně. Já jsem teď v Praze, máme neděli a byla jsem pozvaná na kafčo k Mílovi a Járovi. Pobavila jsem teď trošku sama sebe. Jo. Oni prosím vás drží tu jako nějakou speciální keto dietu. Jo. A co tak máte? Přivést dvou. A teď to berte s rezervou, protože oni vědí. My si tak no my. Já jim také říkám a jim to nevadí. Co máte přivést dvou buzničkám, který žerou jenom zelený věci a keto? Takže opaky. A vzala jsem jim mržený fazolový lusky. Sobě nějaký pití a za chvilku už budu u nich. Já jsem teď zastavila tady kousek v krámku, kousek od Míly a Járy a jedu za chvilkama. Většinou to jídla jsou fakt dobrý. To si tak jdete na návštěvu, víte. To je mrká. Enzínku, to si tak jdete na návštěvu a kluci mají zrovna vydatnej v oběd. Dostali jsme 4 okurky. Keto, no. A večer budu žrát ty okurky. No, keto dieta, takže já jsem si prostě přinesla svý sladký pití, že jo. Kofein, protože oni mají ty vole i kafe bez kofeinu, chápete to? Takže jsem si přesla kolo. Enzínko, pusine. No jo, pusine, no jo. No, přijela jsem na kočičí mazlendo. Kde je Britney Ice? Britney je nahoře v tom, jo. Tam spí. Jo, tak špejka, no. Takže pánové, dobrou chuť vám přeju. Děkujem. K tomuto vydatnému obědu standardně by si v neděli dali knedlo ze vepřozelu, ale mají zeleninovou instantní polívku. Prdeli. S krutonkama. S krutonkama. Ano. Tak a já vám konečně můžu ukázat, nebo už se máme někdy v minulosti ukazovala, ale tentokrát už konečně s tím slovovým kódikem představit ty věci z výprodej povlečení. Tohle povlečení s Harry Potterem je láska. Tohle je, prosím vás, totiž konkrétní povlečení prince dvojí krve. To není jako jen tak nějaký povlečení, jo. A ono je z druhé strany takovýhle a já ho absolutně a bezmezně miluju. Podívejte se. Oh, pane bože, miluju ho. Absolutně. Mám kamarádku, která nesnáší Harryho Pottera, musela v něm povinně spát. Takhle já tady terorizuju své kamarádky. Ne. To povlečení je boží, je to velmi příjemný materiál, je takovej tenoučkej, takže si myslím, že je docela, nebo tenoučkej, není to, že by byl nekvalitní, ale je to rozhodně tenčí materiál, není to nějaká úplně hustě draná bavlna. Je to hrozně příjemný na letní počasí, nebo na takovýto teplejší, jo. Takže mně se strašně líbí ty vnitřky. Potom tady mám tu lampu, kterou už můžete právě vídat v pozadí mých videí a fotek. Tohle je lampa teda konkrétně ze Scandi Shopu, kam vám dám samozřejmě taky proklik. No a pak je tady to, co, no vidí také můj dům, malmiček, a to, co prostě já, na co jsem se těšila úplně nejvíc. A tím je tohle křeslo, který prostě mi přijde úplně geniální. Je bytelný, je nádherný barvy, takový hořčicový krásný barvy. Já jsem si tam, na to nestojala, mít to tam jako nemusíte. Takhle to křesílko vypadá, mají ho v několika barevných variantách. Takhle má dřevěný nožičky. Je docela vyšší, takže si myslím, že
jako docela ideální i k jídelnímu stolu. A tam ten z ty věci mám jako ráda. A mně prostě přijde úplně nádherný, fakt úplně nádherný. Je to příjemný materiál, fakt jako krásný křeslo, pevný. A mně se líbilo teda i v té zelené variantě, který by vlastně korespondovaly k mý sedačce, ale vzhledem k tomu, že mám to žlutý, takhle hořticový křeslo z IKEA, tak si myslím, že se to k sobě úplně jako perfektně hodí. A poslední věcí, kterou vám chci ukázat, je ta vychytávka, kterou mám v koupelně. Pokud prostě ve svém bytě bojujete s prostorem a já mám zrovna tady vedle pračky asi 15 cm prostor a mně tohle přijde prostě úplně geniální. Je to regál, který je na kolečkách, který složí asi i úplný tele. A je to věc, která pak prostě vedle pračky vypadá takhle. Vy to vysunete úplně jednoduše a máte tam všechny takhle prací, úklidové věci. Za mě to úplná božská věc, jako. Teď se mi doprala akorát prádlo. A já to prostě vždycky fakt díky těm kolečkám jenom vysunete, vezmete si, co potřebujete, zasunete a vypadá to hlavně úplně decentně. Úplně decentně, nikde nic není a za mě je to úplně super věc. Na co nesmím zapomenout, je, že si pravidelně na výprodej povlečení beru prostě radla. Vzhledem k tomu, že jsem střídala za poslední dobu několik domovů, tak jsem pokaždý ty prostěradla nechala na místě činu. Takže jsem potřebovala nějaký nový. A pro mě to byla nějaká, ideálně nějaká neutrální barva. Takže mám tohle z toho šedý, froté. Jsou to obyčejný, velmi příjemný prostěradla, který mi nežmolkujou, nedělají mi žádnej čurbes na gauči. Za mě úplně v pohodě. A seženete tam několik variant. Seženete tam i klasický, bavlněný. Já teda mám přece jenom trošku radši tyhle ty froté. A jak už jsem říkala, slevový kódík platí od 15. do posledního května. A tak si něco pěkného pořiďte. No a tenhle čurbajs, který tady vidíte, tak to je moje pracovní plocha pro dnešek. Tady sluchátka do uší. Doposlouchala jsem Medvědín od Fredrika Backmana, který ho miluju absolutně a jdu poslouchat, nebo jsem tak ve čtvrtce, v půlce My proti vám, druhýho dílu. A budu dělat svíčkovou, protože mám ní strašnou chuť už asi 14 dnů, už od New Yorku, od půli New Yorku mám strašnou chuť na svíčkovou, takže tu si dám. A kamarád mě naťuknul k něčemu, co jsem ještě nikdy nedělala. A to je cibulový čatný, který pak můžete používat ke grilovačkám, jako jedlej dárek, do hamburgerů. A já, protože jako nemám teď co dělat, tak jsem si nakoupila červenou cibuli, mám tady povidla, chtěla bych to dělat spíš jako do sladka, mám tady nějaký koření, dá se to ještě podlejvat nějakým jako vínem nebo nějakým bourbonem nebo ničím. Na másle samozřejmě, bylinky a všechno takhle. Je to prostě skaramelizovaná cibule. Medík do toho dát. Jsem na to sama zvědavá, nikdy v životě jsem to nedělala a pojedu zase tak nějak intuitivně, protože když si hodíte, tady sirlux, tady být nemusí, když si hodíte do Google cibulový čatný, tak vám vyjede trailer do receptů. Kamarád dělal vysloveně tymián, podlejvaný vínem červeným a dával tam med, myslím, jo. A já jsem zase našla s povidlama, že by to bylo tak jako do sladká, že jsem zvědavá. No já vám pak ukážu nějaký finále, protože teď se jdu pěkně soustředit na knihu. A pro vás je to zase tip, co třeba dělat, pokud se budete nudit, jako já. A já jdu vařit. Takže čatníčko hotový. Mně se to fakt krásně vešlo do těch skleniček. Já jsem kupovala tyhle ty dneska v Actionu za 19,91. A jak jsem dělala čatný, takže mám tam zhruba kilo cibule. Podlejvala jsem to troškou balzamikového octa, dávala jsem tam panáka rumu nebo nějaký brandy, koňaku nebo podlejt červeným vínem, to je na vás. Já jsem to dělala tak, aby to chutnalo mně, aby to bylo sladký. Do toho jsem dávala ještě maldonskou sůl, dávala jsem tam kampotský pepř, dávala jsem tam tymián a rozmarín a dávala jsem tam cukr, který jsem nechávala karamelizovat právě s tou cibulkou a potom tam padla celá sklenice povidel. Proto je to takový hezky, je to hezky, to ukážu, tu konzistenci. Je to hezky takový jako gelový,
Jo. Mně by se asi líbilo, kdyby byla ta tekutina trošku víc vyvařená, ale myslím si, že i takhle jako na první pokus. Hledajte, na první pokus si myslím, že to je dobrý. Dám to jako dárečky. Je to výborný. Je to slaďonký, jo. Potom třeba pokud to chcete trošku kyselejší nebo navinulejší, tak říkám, přidat trošku třeba víc toho červeného vína, trošku víc toho balzamikového octa, anebo to, co máte jakoby rádi vy, ale za mě tohle bude jako na grilovačku. Výborný, absolutně. Ale mi to trošku připomíná chuť jako hodně sladkého červeného zelí, jo. Moc dobrý, takže ten to fakt jako výborný. Tohle si nechám samozřejmě. Takže svíčková čatný hotový a já jsem se pustila do třídění parfému, do utírání tady poličky a taky jsem si udělala Francii na nožičkách, aby prostě i ta pedikura byla richtig. No, co se týče parfémků, tak já budu dělat brzo video pro Elnino. A mám tady nějaký novinky, mám tady Donu Karen, mám tady klasicky zelený jablíčko, růžový, zlatý, mám tady tenhle božský parfém od Oscar de la Renta. Strašně se mi líbí ty flakony, mají asi 6 nebo 8 druhů. Už teď vám můžu prozradit, že tohle bude pecka videa. Je to od Holistra Festival Night a je to pánská vůně a je úchvatná, jakože úchvatná. A za ty peníze si myslím, že to je jako strašný rendál. Roberto Cavalli Just, který ho miluju. A pak tady zbyteček, no. Vlastně nevím, kolik těch parfémků je, ale to už jsem je dost protřídila, některý jsem podarovala, ale pořád je jich dost. No, jdu třídit. Jestli tady mám někoho ze Slaného a okolí a máte rádi sushi, tak já za sebe prostě říkám, že nejlepší sushi vůbec mají v Café Church naproti kostelu, logicky, ve Slaném. A to miluju. Já jsem teď měla jít na obídek se švagrovou, ale nakonec jsme to nějak jako nestíhali, takže jsem si aspoň jela pro nějakou baštu sebou. A tohle je rolka gejša, která je v tempuře a jí se jako zatepla. A tady mám gyoza, bych to čapla, ale to, dělám to levačkou. Gyoza, knedlíčky, které jsou dva z hovězí náplní, dva myslím, že z kuřecí a dva se zeleninovou. Jsou k tomu edamame fazolky a je to v teriyaki omáčce. Podávaný je to samozřejmě v restauraci mnohem krásněji, akorát já to měla prostě v krabičkách. A samozřejmě k tomu dostanete wasabíčko, jsem si ho tam padla, já to dělám vždycky, já si wasabi míchám se sojovkou, protože mě to pálivý nevadí a samozřejmě zázvor, který miluji. No a tohle si Lucinka dneska zasloužila, takže pro vás tip, kdo milujete suši, ale já si myslím, že kdo jste ze Slanýho, tak o tomhle, o téhle sušárně už dávno víte, protože je to vyhlášený. Vevnitř je to příjemný. Jediný, co je tam takovým jako mínusem, že tam nemáte vůbec signál na telefon. Takže pokud vám potřebuje pak někdo důležitě volat, je to trošku problém, protože já jsem minule vylezla, měla jsem asi 5 zmeškaných hovorů od obchodáků a důležitý jakoby věci, jinak samozřejmě to bez telefonu úplně v pohodě vydržím. A tady vám teda stříhám nějaký video, který budete mít na konci měsíce a tohle. Tohle je maminka, takže Lucinka se jde na boštit. No a já jsem přijela domů, jak jste viděli, dala jsem si sushi, který jsem nedojedla a píše mi Irenka, která se mnou byla v New Yorku, Irene, že je na letišti v Popu, v Mayalandu. A já říkám, ty brdil, takže jsem ani nedojedla sushi a jela jsem za ní. Kamarád mi píše, jedeš za botičkama, jo? A já, ne, žádný boty, já si kupat nevedu, jedu jako na kafe. No, takže dopadlo to takhle. Samozřejmě mám boty, ale víte co? Ze 4000 zlevněný na 1600, protože tam měli na všechny boty slevu, plus ještě 30% navíc. Takže si Lucie pořídila botičky a
Já vám je pak doma ukážu a jsou teda přenádherný. Posílala jsem je Nikolce, neteři, protože ona je také můj vždycky poradce na boty, odsouhlasila, takže jsem si koupila botičky. Tisícátý tenisky, kde byste chtěl namítnout, ano, ale každý máme nějakou svou úchylku. Já nekouřím, teď se budete smát, ale jako já ve finále jako opravdu nepiju. Já piju opravdu jednou za uherský rok na nějaký, no já na párty moc nechodím, jo, ale na dovolený, ale jinak doma já si standardně jako vůbec nedám, takže jsem si koupila botičky. Takže, takhle botičky. Kdo byste chtěli vidět, jaký to jsou? Jsou to Nike Air Force One VAF1 Air Force One Shadow. Tyhle ty. No. Uvnitř už nic speciální není. Mám tady pak jsou nějaký. Takže já jsem využila nějakých akcí, co teď jako všichni všude propagovali na Empik Foto. Já s nima žádnou spolupráci nemám, ale měli tam akci na fotoplátna. Myslím si, že to mají po celý květen. Takže jsem si udělala dvě tyhle newyorské fotky. A nechala jsem si vyvolat fotky do alba, který teď dělám. Takže to vám taky ukážu. Dneska je první den mistrovství, tak já si to zpříjemňuju. Ne teda, že by nebyl hokej dostatečně příjemný, jo, ale no. Víme, jak ne. Úplně nevěřím tomu, že to bude nějaký šlágr. Každopádně já jsem si koupila tohle album asi za 100 v Actionu. Bohužel jsem jako nesehnala v žádném kamenném obchodě teď nic takového, co bych potřebovala. A tady si dělám album z New Yorku. Mám tady pár stranek, které jsou konkrétně třeba věnované některým děvčatům, se kterými jsem těch fotek měla, tak jako úplně nejvíc, tady je NHL, Times Square, tady jsem si dala nějaký nálepky z kufru, tady jsem si vylepila peníze a dolar. No a fotky jsem si nechávala dělat ty 9x13, myslím to menší a v matu. A jsou ty fotky moc hezký a já jsem za nějakých 150 fotek dala necelý 300, myslím. Oni tam měli ještě po celý květen právě nějakou 30% slevu, když objednáte nad 150 fotek nebo nad 100 fotek. Takže je úplně pohodička. Tady jsem si nakrájela melouny, jahody a borůvky. Meloun už mám zožratý. A pracuju, no. Ještě jsem vám chtěla ukázat, co jsem pořídila v Actionu a co mám za nový knížky. Byla jsem teď ještě na skok v Actionu, potřebovala jsem si vzít z auta, jsem tam zapomněla právě ty obrazy z toho Empiku, zapomněla jsem tam objednávku z Albatrosu a stavila jsem se ještě v Actionu právě na nějaký věci, na ten scrapbooking. Přiznám se teda, že tentokrát jsem nebyla úplně nadšená, ale tyhle písmenka jsou krásný. Vzala jsem si tam po 19 korunách tyhle sady písmenek. Tohle je sada taková ta lososovo-zlatá do fialkovo-zelená, nádherná. Pak jsem si vzala jednu tuhle zeleno-modrou až lehce do fialkova. A dvě tyhle, ježiš, já to miluju tyhle ty odlesky, tyhle ty krásný fialkovo-mintovo-šedý. A potom jsem si tam vzala, mě to tady všecko padá, super, ještě tenhle sticker z bloček a ten stál kolem 25 kaček. Počkejte. Prkínka, myslím to, jo, ono se to zase zalepínkovalo, počkejte. Tak. Já už nějaký takovýhle sticker z bločky mám, hezky je lepím právě do toho alba, ale říkala jsem, že bych chtěla něco jiného, ale neměli tam úplně moc výběr, měli to docela probraný. A teď moje objednávka z Albatrosu. Já s Albatrosem dlouhodobě spolupracuju a zhruba půl roku jsem nevyužívala těch možností si každý měsíc vybrat knížky. Přišlo by prostě nefér
Vybírat si knížky jen tak, když na ně nemám čas a nemůžu tomu věnovat ten prostor. Takže jsem napsala si vlastně až teď v květnu. A to i vzhledem k tomu, že od 23. do 26. se na výstavišti v Praze koná Svět knihy. Je to knižní veletrh, který je krásný. A myslím si, že pokud máte rádi knihy, tak je fajn se tam jít podívat. Budou tam autoři, budou tam spoustu stánků. A co jsem si vybrala já? Já jsem si vybrala tuhle detektivní sérii od Wendy Dranfield, která je s detektivkou Madison Harperovou. Já jsem nečetla ani jeden díl, teda neznám ani jeden díl. Příchuť zla, pád do tmy, volání o pomoc a vražedná naděje. Strašně se na to těším, miluji detektivní série, a což ode mě víte. A pak jsem vzala dvě knížky, ze kterých jsem chtěla udělat soutěž na Instagramu. A nejsem si úplně jistá, jestli o obě dvě udělám, protože strašně se mi líbí Jiří Březina a Labuť a lovec. Celkově ta kniha mi přijde úplně přenádherná. Předádherně zpracovaná. Pak jsem si vzala ještě Jana Štiftra, Krajina rozstavených zvonů. Takže pokud budete chtít soutěžit o nějaký knížky, tak určitě jukněte na můj Instagram v průběhu týdne dvou. A určitě mají úplně stejný takový jako povrch, takový hrozně příjemný český autoři a jejich novinky. A já mě strašně láká se do toho Březiny dneska pustit a prostě jí dát. Je to maličká knížka. Je to knížka o nějakých 150 stránkách, to je pro mě záležitost 2 hodin, jo? Ani ne asi. Takže možná si toho Březinu popřečtu, dám na to recenzi a pak vám ji do té soutěže dám, protože já knížky jako nějak nehuntuju, není čím. A nebo pokud bude tak nádherná, tak si ji nechám. Ale určitě nějakou knižní soutěž udělat chci. Takže děkuji Albatrosu a 23. až 26. Svět knihy na pražském výstavišti. Já vám přeju krásnou sobotu. Dneska já akorát jdu vyzvednout si Péťu a frčíme na víkend, na noc a na den do Mělníka. V Mělníce je Vinná noc. A tak se bude koštovat. Že mám sebou nějaké zavazadýlko. A strašně se těším, je krásný počasí. Je přes 20 stupňů. Oblečení na přioblečení sebou mám. Zkusím vám tam něco natočit maličko, ale bude nás tam více do ženských, tak si to spíš necháme tak jako asi pro sebe. A strašně se těším. Tak a náš záživný včerejší den, který končil po půlnoci, je strašně spokojený, zakončujeme tady s mojí kočičkou krásnou snídaní a já se pro tenhle vlog s váma loučím a páčko. Já jsem teda vlog už ukončila, ale tohle je něco, co vám musím ukázat, jo. Mě o tom dneska povídala právě Péťa, se kterou jsem byla na té Vinné noci, moje nejlepší kamarádka. A ty radosti, kdo jste z okolí jako Kladna, Kačice a tak dále, tak v Kačici je květinářství ty radosti, který vede Domča, kterou já znám historicky z nějaký naší spolupráce, takže bych řekla, že to je známa. A tohle je bomba. Rozjela 4 květinové automaty v okolí, 2 jsou myslím na Kladně a 2 někde takhle jako taky v okolí, na to jukněte. A vy prostě si můžete 24 hodin denně jako vyzvednout čerstvou kytku v automatu. Je to bomba. Dneska je den maminek, tak jsem řekla, že se sem podívám, takže super. A takhle jsem si odsaď vzala kytičku. Takže teď už se s váma v tomhle vlogu loučím a Domče teda velká gratulace, protože tohle je geniální.